Tak dlouho, jako existuje lidstvo samo, trvá i sen o mládí a kráse a touha pokořit smrt. Jak zabráníme úbytku sil a vitality? Jak zabráníme stárnutí? Filozofové a léčitelé nad těmito otázkami rozjímali a někteří nalezli odpovědi před mnoha tisíci let. Archeologové objevili překvapující poznatky starověkých kultur. Tajemství dlouhověkosti bylo pečlivě chráněno a předávalo se z mistra na žáka, aby se nikdy neztratilo. Česká televize uvádí německou dokumentární trilogii Tajemství dávných léčitelů. Část první, starověká Indie. Před 4000 lety žil na břehu řeky Indu lékař jménem Kuldepa. Jeho jméno znamená světlo kobyty. Byl to moudrý člověk a lidé mu důvěřovali. Jeho žák Atreja měl převzít veškeré jeho poznání. V chatrči Kuldépy byly uchovávány vzácné byliny. Oplývají zvláštním kouzlem, schopností navrátit životu jeho vyváženost. Jednou přinesli k chatrči nemocnou ženu. Trpěla vyčerpávajícími stavy závrati. Kuldépa ji léčil svou směsí oleje a bylin. Opatrně jí poléval čelo olejem. Smil tak její nemoc a navrátil jí zdraví. A tak se zrodila Širodhára. A až do dnešní doby je nalévání oleje na čelo symbolem zdraví z Indie. Doktorka Míra tuto metodu také ráda používá. Podle této indické ajurvédské lékařky je dobré zdraví spojeno s pročišťováním. Každé tělo, zdravé i nemocné, by se mělo zbavit toxinů. Nadine, už se cítíte dobře? Ano. Nadine je konzultantka jedné frankfurtské společnosti. Její práce je nesmírně vyčerpávající a stres se projevil v podobě akutní ztráty sluchu. V Německu jí žádný lékař nedokázal pomoci a tak je teď tady, v ordinaci doktorky Míry v Indii a leží na olejovém lůžku. Nadine zapomněla, jak má naslouchat svému tělu. V Německu se příliš často a příliš dlouho přetěžovala. Přijela do Indie, aby tady našla pomoc. Chce znovu najít stav harmonie. Podle ajurvédy je každý člověk malý vesmír skládající se z přírodních prvků, vzduchu, ohně a vody. Jedinečné spojení těchto prvků určuje lidskou povahu a také náchylnost každého člověka k nemocem. Lidé, kteří mají v povaze hodně ohně neboli pity, se musí vyhýbat jídlům a činnostem, které je rozpalují a narušují vyváženost jejich těla. Potřebují tedy ochlazující vliv vody neboli kafy. Nastane-li zdravotní problém, nejprve zkoumáme fyzický stav, pak stanovujeme diagnózu. Ale i pozorováním lidské povahy se po mnoho staletí rozvíjelo poznání souvislostí duševního stavu s kvalitou zdraví. Základem ajurvédy je vhodná strava. Člověk, který volí správné jídlo, vyvažuje prvky života neboli svoje dóši. Konzumace nevhodného jídla problémy těla prohlubuje.
Člověk s nadbytkem ohně by neměl konzumovat příliš mnoho plodů moře a kyselého ovoce, jako je třeba grapefruit. Klidný a mírný člověk naproti tomu potřebuje aktivující stravu, jako jsou jablka, celer nebo řetkvičky. V ájurvédě je strava vědní obor. Lidé využívající ve svém životě to, co doporučuje ájurvéda, vidí její přínosy v dostatku energie a sil. A v případě, že onemocní, musí pravidla ještě zpřísnit. Tohle pak dívky vmíchají do léčivého zábalu a pak mi to nanesou na tělo? A je v pořádku, že to přijde přímo na kůži? Ano, to je správně. Sharon z Anglie trpí lupenkou. Podle indického učení se v tomto případě používá hlína z termitích hnízd. Tato léčba je praxí prověřována už po celá tisíciletí. Úžasně to chladí. Bahno musí několik hodin schnout na slunečním světle. V minulosti lidé věřili, že když se bahno smije, je možno podle zbarvení pokožky určit místo, kde jsou zlomené kosti nebo nějaká vnitřní poranění. Uzdravování pomocí relaxace. Přesně tak si Sharon představuje ájurvédu. Indická mléčná koupel s bylinami je teď součástí každodenního léčebného programu. Kromě léčivých účinků nabízí i stav hluboké relaxace. Mléko má velmi dobrý vliv na pleť a také zpomaluje stárnutí kůže, takže se budete cítit velmi svěží. Tak to zní skvěle. Indové už před dávnými časy objevili základní princip zdraví a krásy. Ti, kteří pečují o své tělo, žijí déle. A tak přibližně před 4000 lety vznikla metoda zvaná ájurvéda. Ájurvéda znamená v sanskrtu poznání dlouhého života. Ájurvéda má kořeny v dobách starověké kultury sídlící na březích řeky Indu, společnosti, na kterou se zaměřuje práce Marka Kenoira. Tento americký archeolog se vydal prozkoumat nové místo vykopávek v severozápadní Indii. Pod pahorkem bylo objeveno sídlo civilizace od řeky Indus z 2. tisíciletí před naším letopočtem. Zbytky pahorku zde odstraňuje 20 archeologů a spousta dalších pomocníků. Hello. Hello. Nice to see you. Awesome. Carry it? Yeah, everything fine. Yeah, come in, please. První nálezy, silné zdi z opracovaných kamenů a hliněných cihel odhalují pevnost, která zřejmě chránila obchodní cestu od Indu k Perskému zálivu. Indický archeolog Bhán chce zjistit, jak a s čím se v oněch dávných dobách obchodovalo. A podle těchto údajů pak získáme celkový přehled, že? A je tu další čára znázorňující linii pevnostní zdi. Jeho americký kolega Mark Kenoir doufá, že na obchodní stezce najde nějaké stopy raného léčitelství. Prvním objevem je pec, která se používala k tavení mědi. Vyráběly se tady zbraně nebo šperky? Nebo snad léky? Našli jsme pozůstatky lidí, kteří byli celkem zdraví a dožili se vysokého věku. Ženy tu byly stejně zdravé jako muži. Proč se lidé od řeky Indu dožívali tak vysokého věku? Mnozí žili 50 i více let. Prvním důvodem je voda. Proč budovali kanalizaci a veřejné lázně? Co vlastně věděli o hygieně?
Tým archeologů našel měděné zrcadlo. To je úžasné. No jasně. Měď odlévaná do písku. Prastarý kus mědi se musí odkrývat velmi opatrně. Jestli je to měděné zrcadlo, tak bude mít rukojeť. Tady to musíte obkroužit, protože tam někde by mohla být. Počkejte, prosím, udělám si snímek. Tohle zrcadlo sloužilo jako rituální předmět uctívající a doprovázející zemřelého. U řeky Indu hrály hlavní roli ženy, vzhled těla, čistota a krása. Na pohřebištích, kde leží ženy, bývají zrcadla často. Mimo jiné proto, že věřili, že když používáte zrcadlo, vaše duše se v něm zachytí. Proto se nemá předávat dceři. Máte ho mít s sebou v posmrtném životě. Doktorka Míra chodí za svými pacienty do vesnice. V Indii je ajurvéda zdravotní péče, kterou si mohou dovolit i chudí. Vyšetření bývá často zdarma. Pacienti platí jen za léky. A tak je starodávné poznání stále živé. V ajurvédě léčíme člověka jako celek. Má-li problémy s očima, bereme ho jako lidskou bytost v celku a posuzujeme jeho duševní stav v souvislostech s daným nedostatkem. V případě Nadine, konzultantky frankfurtské společnosti, je třeba léčit tělo i duši. Hlavní pozornost se nevěnuje symptomu, tedy ztrátě sluchu, ale vnitřní vyrovnanosti. Důležitou složkou léčby je čas na sebereflexi. Dlouho jsem byla pod vlivem stresu, moc jsem pracovala a pak mě postihla ztráta sluchu. Léčili mě klasickou západní metodou, tedy infuzemi a kortikoidy. A během léčby se ztráta sluchu prohloubila a já byla několik měsíců hodně nemocná. Po návratu do práce jsem přišla o sluch po třetí. To už stačilo, abych se rozhodla vzít si nějaké volno a hledat jiné řešení. Obnovení vyrovnanosti vnitřních energií pomáhá Nadine při uzdravování. Je to hlavní cíl starodávné indické medicíny a poskytuje ho také jóga. I malé dítě v Indii ví, o co jde, ale až nedávno byly účinky cvičení prozkoumány vědecky. Na klinice Essenmitte v Německu zkoumají účinky stresu na lidský organismus. Dobrovolníci jsou vystaveni stresu a pak jsou měřeny změny složení krve a hormonální hladiny. Ihr bringt die Finger nach unten, schiebt mit den Händen zueinander, macht die Ellbogen fest. Během 3měsíčního průzkumu chtěli vědci zjistit, zda jóga skutečně pomáhá a pokud ano, tak jak. Při nádechu uvolněte, srovnejte trup a bedra, při výdechu můžete jít pozvolna kupředu a jemně se protahovat v křížové oblasti. Doktorka Hilal Vardarová se snaží zjistit, jak v našem těle vzniká a zase mizí napětí. S tímto cílem nejprve zkoumá lidi, kteří cvičí pravidelně jógu a porovnává je s jejich vrstevníky, kteří jógu necvičí, což je i tento zkoumaný muž. A teď vložte ruku do ledové vody a roztáhněte prsty. A řekněte dost, jakmile už to nebudete moct vydržet. Ze začátku to bylo v pohodě, nebylo to vůbec studené. No ale teď už to hodně studí. Puls reaguje zjevnými změnami rytmu.
Tělo právě prodělalo šok. Teď už vnímám svůj dech. Začíná mě to bolet. Měřit stres je dost těžké, ale tyto metody se uznávají na celém světě. Vytvářejí základ testu, který ukazuje, jak působí určitý lék, druh cvičení, jako například jóga. Naše výsledky vyhodnotíme po srovnání procedur. V dalším testu zkoumají vědci funkci srdce ultrazvukem. Manžeta tlakoměru se nafoukne tak, aby tepnou nemohla proudit vůbec žádná krev. Jsou zaznamenávány změny oběhu a také to, jak rychle se po uvolnění tlaku krev navrací do normálu. Výsledky ukázaly, že cvičí-li testovaný člověk jógu, funguje jeho srdce podstatně lépe. Modrá barva ukazuje, že hlavní tepnou paže neproudí téměř žádná krev. Tohle je zcela jasně raný příznak aterosklerózy neboli kornatění tepen. Čím rychleji se po stresu uvolňují cévy, tím menší je hrozba, že později dojde k infarktu. Lidé cvičící jógu obstáli v testu mnohem lépe než ostatní. Výsledek zkoumání z kliniky Esenmite ukázal, že jóga funguje nejen subjektivně, ale také objektivně. Krevní tlak klesá, zpomaluje se dýchání a srdeční puls a pacient se cítí lépe. Zmírňuje se bolest zad a mizí bolesti hlavy. V Indii prožívá Nadin další dobrodružství spojené s ajurvédou. Tato terapie se provádí pomocí indického angreštu. Sklidňuje bolest hlavy, která je hodně silná, je spojena se ztrátou sluchu. Na západě se při léčbě poruchy sluchu soustředili jen na mé uši, ale tady uši vlastně nehrají vůbec žádnou roli. Tady se věnuje pozornost naprosto celému tělu. Na hlavu nanášíme kaši z amly a podmáslí, což je moc dobré na problémy s migrénou. A pak budete lépe spát. A také se tím uvolní mysl. Cítíte už, jak amla chladí? Angreštovou pastu přikrývají listy z banánovníku, aby byla vláčná. Potrvá ještě dlouho, než se Nadin zcela zbaví bolestí hlavy, ale už teď léčba účinkuje a tak doufá, že do 4 týdnů zmizí problémy úplně. Ve státě Gujarat indičtí archeologové dál řeší svou historickou hádanku. Lidé z okolních vesnic se nechávají najímat na pomocné práce při odkrývání nálezů. Je těžké si představit, že na tomto odlehlém místě stálo před 4 000 lety opevněné obchodní sídlo. Bylo domovem několika tisíc obyvatel. Badatelé se domnívají, že tato kumulace lidí vedla ke vzniku prvních nemocí způsobených stresem. Legenda praví, že odpovědí byl vznik ajurvédy. Ale je to jen legenda, nebo se to vážně stalo? Archeologové by to chtěli vědět přesněji, ale Země zřejmě nehodlá svá mnohá tajemství jen tak lehce vydat. Podívejte, co jsme tu našli. Korálky z karneolu.
To nebyla ozdoba, ale amulet. Nosili se pro dobrý krevní oběh a zahánění zlých duchů a podobně. V ájurvédě se tyto kamínky stále užívají ke stejným účelům. Mají vlastnosti, které se dají vědecky těžko určit, ale mají duchovní význam a napomáhají zdraví. Mark Kenoyer chce provést několik testů, aby zjistil, v čem se skrývají jedinečné vlastnosti těchto kamenů. A tak jede do města Gondal, vzdáleného 3 hodiny cesty. V laboratoři jeho indičtí kolegové karneol rozdrtí a analyzují. Karneol se v ájurvédě používá dodnes. Mark chce vědět, proč. Ájurvéda na to odpovídá, protože to vždycky fungovalo, ale Mark chce poznat vědeckou podstatu víry. A dokonce už i v Indii se lidé začínají ptát, proč něco funguje a něco ne. So this is the key. Při našem laboratorním zkoumání jsme našli magnézium? Ano, horčík, správně. Takže hořčík má určité přínosné vlastnosti. Lidé u Indu to zřejmě věděli a proto tyhle korálky nosili. Těžko říct, jestli je také drtili. Karneol i dnes skvěle působí na pročišťování krve. Když jej nosíte na krku, může krev dobře proudit a pročišťuje se. Z téhož důvodu se nosí dodnes. Takže používání karneolu pochází už z velmi dávných časů. Před 4000 lety v údolí řeky Indu už léčitel Kuldepa zestárl a jeho žák Atreja se připravuje převzít všechny jeho úkoly. Atreja se dlouhé roky učil od svého mistra, ale ne kvůli zisku, ale proto, aby rozuměl lidem a jejich spojení s přírodou. Atreja si pamatuje dlouhý seznam různých přísad. Písemné záznamy neexistují. Léčitelství má účinné síly a musí se používat velmi opatrně. Tyto znalosti se předávají jen těm, kteří dokáží, že si to zaslouží. Kuldepa věří Atrejovi natolik, že mu předá i to největší tajemství. Až v té chvíli se z Atreji stává guru. Starý mistr poté odejde do ústraní a Atreja bude využívat své schopnosti, až jednoho dne i on předá svůj hůl svému žákovi. Guruové jako Kuldepa a Atreja založili vědu o dlouhověkosti ájurvédu. Naslouchali a zkoumali. Pozorovali sami sebe a změny zdravotního stavu probíhající v těle. Existuje však jeden sen, který žádný guru nedokáže splnit. Věčný život. Po 700 letech míru propukly v Indii násilné konflikty vyvolané zahraniční intervencí a hrozily zničením kultury na řece Indu. V celé zemi zuřila válka a poznatky léčitelství shromažďované a předávané po celá staletí začaly být vážně ohroženy. V té době kolem roku 300 před naším letopočtem žil a pracoval vojenský lékař, jenž měl znalosti a praxi skvělého léčitele. Ale na rozdíl od předcházejících generací chtěl, aby bylo poznání v bezpečí. A tak všechno zapsal. Jmenoval se Sušruta.
Tehdy vznikly první písemné záznamy o ajurvédě, tajemství dlouhého života. Sušruta vybudával do palmových listů znaky sanskrtu, indického jazyka učenců. Hledaj Četana stána uktam Sušruta dehinám tamopi bhukti tasmistu nidra vyšati dehinám. Sušruta zapsal stovky receptů a druhů léčby, obsahujících také filozofické aspekty. Sušruta věřil, že člověk je zdravý jen, když se jeho tělo a duše nacházejí ve vzájemné harmonii. Sušrutovi původní záznamy už samozřejmě dávno neexistují, ale ajurvédští učenci jeho spisy neustále přepisovali. Tento ručně psaný opis se nachází na Ajurvédské univerzitě v Trivandrumu. Sušrutovy knihy se čtou dodnes a jeho recepty se v ajurvédě stále používají. Palmové listy vydrží na nejvýše několik století. Aby se uchovaly co možná nejdéle, ošetřují se přípravkem z oleje z citronové trávy. Jedna ze Sušrutových nejvýznamnějších kapitol pojednává o těch bodech těla, které jsou obzvláště citlivé, o bodech zvaných marma. Sušruta objevil body zvané marma, když pracoval jako vojenský lékař. Na bitevních polích měl ke svému studiu spoustu příležitostí. Sušruta přidal k ajurvédě také chirurgii a s ní i ranou podobu anestezie. Jeho metoda spočívá v aktivování hluboko uložených a hodně citlivých bodů těla. To jsou body zvané marma. Díky této znalosti mohl lépe léčit zranění způsobená na bitevním poli. Sušruta zjišťuje, že ten, kdo zná body marma, je schopen jak zabíjet, tak léčit. Body marma jsou místa, v nichž se protínají cévy, nervy, kůže a orgány. Sušruta popsal celkem 107 bodů marma. Přímé poranění jakéhokoliv z nich může ohrozit život. Znalost těchto citlivých bodů se využívá v boji ke zneškodnění nepřátel. Dnes využívá tytéž poznatky bojové umění zvané Kalari Padžat. Ve školách bojových umění v Jižní Indii je cílem chránit zejména své body marma a zasáhnout ty protivníkovi. Tato schopnost může být v boji rozhodující. Ve vzdálených oblastech Jižní Indie je tato zvláštní odnož ajurvédy dodnes živá. Příroda zde nabízí v podstatě všechny suroviny potřebné k ajurvédě a už po několik generací je to domov rodiny Gurua Gamaliány. Léčí stejně, jako to dělali jeho předkové, jen s tím malým rozdílem, že už všechno nemusí znát z paměti. Předchozí generace už předávaly své poznatky v psané podobě. Nicméně osobní vzdělávání žáka zjevně zůstává i nadále pro gurua jeho nejdůležitějším úkolem. Žákem Gamaliány je jeho vnuk Shine. Shine, 28letý vnuk gurua, patří mezi nejlepší bojovníky v Jižní Indii. Nejraději trénuje zcela sám na břehu moře. Síla oceánu ho fascinuje. Své znalosti bojového umění získal ve škole Kalari Padžat a od svého děda.
Dnes učí Gamaliána svého žáka, jak má číst zápisy na palmových listech svých předků. Není to snadné. Nejsou tu žádné začátky kapitol nebo čísla stránek. Staří guruové to dělali, protože chtěli předat své poznání jen tomu, kdo je ho hoden. S božím požehnáním ti s láskou předávám vše, co vím. Indické léčitelství je v celém světě vysoce oceňováno. Vyčerpaní lidé z průmyslových zemí mají v oblibě především indické lázně. Někteří Indové říkají, že zde znovu ožívají evropské mrtvé duše. Základem ájurvédy je olej a pročišťování. Ale není to pouze širodhara nebo omývání čela. Celý program se nazývá panchakarma, neboli 5 postupů na očištění těla. Během takzvané královské masáže se do kůže postupně vmasíruje několik litrů teplého bylinného oleje. Stékající olej se znovu sbírá, ohřívá a opět se vtírá do celého těla. Během tohoto procesu se postupně rozšiřují mízní kanály a díky spojení oleje a potu se pročišťují všechny tkáně a buňky v těle a veškeré toxiny se dostávají do střev. Podle ájurvédy je kůže jakýsi pročišťující orgán. Jejím prostřednictvím se může tělo samo zbavit buněčných toxinů a usazenin známých též jako skorie. Z vědeckého hlediska je však dodnes nejasné, co přesně je slovem skorie myšleno. Tyto terapie jsou ovšem zcela zjevně velmi úspěšné. I Sharon z Anglie pociťuje úlevu při léčbě lupenky. Podle ájurvédského učení otevírá olejová masáž všechny pory kůže. Aktivní složky oleje se vstřebají a sami působí na látky, které ničí buňky. Podle indického pojetí se buněčné toxiny vážou na aktivní složky a samotný olej je potom odplaví pryč. Další toxiny jsou odstraňovány pomocí krevního oběhu nebo migrují v 7 vrstvách kůže, odkud jsou pak vyplavovány potem. Na závěr královské masáže se olej smíchaný s potem odstraní. Nemá už zlatou barvu, ale je spíše černý. Guruovi palmové listy říkají, kde přesně se v lidském těle body marma nacházejí a jak se aktivují. Alavády je název bodu ležícího mezi čelistmi. Ten, kdo přesně ví, kde se v lidském těle nacházejí hlavní body marma, má moc nad životem a smrtí, což je děsivá představa. V raných dobách obyčejní lidé věřili, že práce s marmovými body je čarodějnictví. Tenhle žák guruovi ukazuje, jak používá body marma při práci se zvířetem. Sušrutovo učení zakazuje veřejné předvádění tohoto umění. Tenhle test se nikdy nesmí zkoušet na lidech. Slepice se při něm ochromí a pak je jí zase navrácena plná pohyblivost. Okay. Test proběhl úspěšně. Hlavními nástroji gurua jsou jeho ruce.
Když v 19. století vládli Indii Britové, vnímali Evropané tradiční indickou medicínu jako cosi cizího a zaostalého. Uvěznili mnoho gurů využívajících marmu a zavřeli slavné ajurvédské školy, protože doufali, že se v Indii ujme západní medicína. Ajurvéda byl mezi lidmi nejoblíbenější způsob léčení. A když sem přišli Britové a v zemi propukly vnitřní konflikty a problémy s Brity, panoval v celé Indii obrovský neklid. Britové reagovali nekompromisně, když si uvědomili, že guruové mají nad lidmi mnohem větší moc než oni sami. A nejúčinnějším nástrojem, jak odstranit tak silného nepřítele, je sekira. Byla to doba zla. Snažili se potírat všechno, co bylo indické. A především náš tradiční způsob léčení. Pro gurua, využívajícího marmu, byl nejhorší trest, když mu usekli ruce. Bez rukou ztratil své schopnosti i práci. A přesto tradiční medicína britskou nadvládu přežila. Ironií tohoto příběhu je, že ajurvéda je dnes hodně oblíbená právě v Anglii. Podle tradice si léčitel připravuje všechny medikamenty sám. Mnohé suroviny pocházejí z lesa poblíž jeho chaty. Když guru léčitel Gamaliána vyrábí směsi pro svou vesnici, bere si z nich velkou část i doktorka Míra pro svou ajurvédskou nemocnici v Rádže. V těchto kádích připravuje doktorka Míra nový olej na Širodharu podle receptů starých, stejně jako Sušrutovy spisy, a dodržuje i pokyny, jak se má oheň rozpálit na tu správnou teplotu. Většina z těchto léků pochází z původních zápisů a některé jsme vymysleli my tady. Je to asi 20 různých léků. Jsou to naše vlastní recepty. S těmito léky máme dobré výsledky. Sezamový olej z výtažky z 20 různých rostlin se 4 hodiny vaří na mírném ohni a pak se filtruje. Nyní je olej hotový. Kravské mléko a stříbrná pasta. Tady se připravují ty nejdražší léky používané v ajurvédě. Tablety působící proti depresím. Obsahují zlato a stříbro. Hmota se hněte a míchá celých 55 dní. Tohle je sklep s léčivy doktorky Míry. Vyrábí se tu 30 bylinných léků proti revmatismu a kožním chorobám. Mezi nejdůležitější suroviny používané v ajurvédské medicíně patří kořeny a byliny. Sbírají se v obrovském množství v indické džungli. 3 ženy připravují materiál na další dny. Tyto kořeny divokého chřestu se budou používat v další fázi výroby sezamového oleje.
Některé z přísad do léků jsou hodně drahé a těžko se schání. A tak někteří lidé drahé suroviny nepoužívají a nahrazují je levnějšími, což samozřejmě ovlivní kvalitu léku. Tyto dva kořeny vypadají stejně, ale jen ten nalevo skutečně pochází ze vzácného stromu rostoucího v džungli. V laboratoři ovšem není problém podobné podvrhy odhalit. Mikrotom rozdělí kousky kořene na plátky silné 10 milimetru. Kotakalský institut pracuje pro indickou vládu a zkoumají se zde všechny ájurvédské rostliny, kterých jsou přibližně 4000. Vzorky se potom obarví, aby byla vidět jejich buněčná struktura. Nalevo je opravdový lék a napravo je jeho napodobenina. Její užívání může mít závažné následky pro pacientův zdravotní stav. Nebezpečné je i používání takových kovů, jako je zlato, rtuť a zinek, které se zde zpracovávají. Je třeba dávat pozor i na výpary, jež při tomto procesu vznikají. Výrazně poškozují játra. Právě z toho důvodu se kovy jen zcela výjimečně používají k lékařským účelům. V Indii jsou předpisy mírnější. Ze zinkového prachu smíchaného s bylinami a citronovou šťávou se udělá placka a ta se pak upeče v hliněné formě. Starodávné texty popisují, jak pročistit nebezpečné kovy a tento proces se do dnešní doby nezměnil. Jako palivo se používá kravský trus. Basmasový prášek, který přitom vzniká, se zahřívá a 15krát promíchá, než je hotový. Je to prý nejrychleji působící lék na onemocnění močového měchýře a dokonce i na cukrovku. Městský život je příčinou našich nemocí? Spisy z počátků ájurvédy líčí, jak přílišné nároky na čas a výdej energie, špatná strava a znečištěné prostředí působí na lidské tělo. Stále více lidí si uvědomuje, jak cenné jsou starodávné poznatky a snaží se je nějak začlenit do současného světa. Mezi tyto pokusy patří například tato surovina. Je to kadidlová pryskyřice, která je v Indii známá už tisíciletí. Doktorka Míra zná různé vlastnosti této pryskyřice. Nepoužívá ji pouze k přípravě léků podle ájurvédských spisů, ale také sama zkoumá nové možnosti jejího dalšího využívání. Používáme ji především jako lék proti bolestem. Má také protizánětlivé účinky. Dá se přikládat na čelo, protože člověka zbavuje zánětu nosných dutin a působí i na migrénu a na různé chronické bolesti hlavy. Za dávných časů se v lesích nacházelo tolik kadidlové pryskyřice, že se odtud vozila až do Evropy. Když se narodil Kristus, přinesli ji 3 mudrci jako velmi cenný dar. Indové říkají, že to, co nazbírají tady, má úžasné léčivé vlastnosti. Vědecké důkazy, které západní medicína vyžaduje, však nejsou zatím zcela přesvědčivé. A tak si většina průmyslových zemí dosud netroufá používat kadidlovou pryskyřici jako lék. Asi 6000 kilometrů odtud v bezpečí laboratoře na univerzitě v Tübingenu se provádějí testy indické kadidlové pryskyřice. Na západě se ájurvédou zabývá velmi málo výzkumníků v oblasti farmacie, ale student medicíny Ulf Simonite má k provádění tohoto výzkumu osobní motivaci. Býval hvězdou 10 boje a zničil si koleno.
Teď doufá, že objeví účinnější prostředek proti artritidě právě díky využívání kadidlové pryskyřice. Takže vy, Ulfe, vy už teď připravujete COX-2 test. Přesně tak, odpoledne bychom měli mít výsledky. Výborně, jsem moc zvědavý, jak to dopadne. Z kadidlové pryskyřice se odfiltrují jednotlivé aktivní složky. Na Ulfova vedoucího profesora Verce obzvláště zapůsobilo, jaké účinky má kyselina boswellová. Jsme překvapeni tím, jak se kyselina boswellová chová při našich testech a vidíme tu její mnohostranné účinky. Dá se z toho jednoznačně vyvodit, že kyselina boswellová účinně působí proti astmatu, revmatoidní artritidě, chronickému zánětu střev a dokonce například i proti rakovině. Kadidlová pryskyřice má zjevně mnoho vlastností a vědci v Tübingenu by je chtěli odhalit a popsat. Farmaceutické společnosti i přes úspěšné testy dál váhají, přestože tady v Tübingenu už byly položeny důležité základy. Vědci mohou potvrdit, že dlouhodobou léčbu touto pryskyřicí snáší pacient mnohem lépe než léčbu, při níž se používají kortikoidy. V případě pacientů s určitými záněty má používání kortikoidů ve srovnání s používáním kyseliny boswellové v podstatě stejné účinky. Ovšem kortikoidy mají zcela jasné vedlejší účinky. Ty nejsou u kyseliny boswellové až tak výrazné. Když si Ulf léčil zánět kolena, pronikala kadidlová pryskyřice do oběhové soustavy. Její aktivní složky působily na zanícené buňky a zastavily zánětlivý proces. Kortikoidy fungují naprosto stejně, ale jejich dlouhodobé užívání má závažné vedlejší účinky. Kosti pacienta křehnou a mohou se i bez vnějšího zapříčinění zlomit. I přes tyto úspěšné výzkumy podporují západní farmaceutické společnosti raději léky, jako jsou kortikoidy, tedy léky, které sami vynalezly, mají na ně patenty a přinášejí jim zisky. Na kadidlovou pryskyřici zatím patent není a tak žádná vláda její využití nepovolí. Nicméně výsledky z Tübingenu jsou natolik slibné, že jedna malá farmaceutická společnost v Německu už provádí první klinickou studii. Budou-li výsledky i nadále pozitivní, mohla by se tato pryskyřice stát prvním ájurvédským lékem, který bude v Německu schválený na základě národní klinické studie. V Indii sledují zájem Západu o jejich tradiční léčbu s hrdostí, ale zároveň i s obavami. Se zvyšováním poptávky po ájurvédských lécích narůstá i problém ničení rostlin, a to natolik, že v institutu v Kotakale pracujícím pro indickou vládu se rozhodli najít jeho řešení. Zde se vaří v metanolu usušená akácie. Cílem je určit chemické složení rostliny a vytvořit atlas všech ájurvédských rostlin, což by byl nový způsob určování jejich účinnosti a zajištění jejich obnovy. Každá rostlina má vlastní chemický otisk, podle kterého se dá určovat. Tento chromatograf dodá každé části rostliny určitou barvu. V budoucnosti by mělo být celosvětově možné určovat prvky a rostliny vhodné pro ájurvédu. Mnoho těchto rostlin se už vyskytuje dost vzácně, protože je o ně obrovský zájem. Ceny za přírodně pěstované rostliny stoupají. Bylo už poničeno mnoho lesů a některým druhům rostlin hrozí, že zcela vymizí. Kotakalský institut už 20 let vytváří jakousi botanickou archu Noemovu.
Ve zdejší bylinářské zahradě se skvěle daří 12 druhů rostlin. Mnohé z nich už v divoké přírodě nenajdeme. Jejich geny se uchovávají tady a také se tu využívají. Botanici v Kotakale klonují vzácné rostliny a nabízejí je zdarma farmaceutickému průmyslu ke kultivaci. V současné době je v kultivační zóně 35 druhů rostlin uchovávaných při teplotě 24 stupňů Celsia. Dnes se může nechat každý okouzlit vším tím, co Indie nabízí. Je to země, jejíž krásy přitahují každoročně stále více a více turistů. Úžasným pokladem Indie jsou její znalosti týkající se zdraví a dlouhověkosti. Tato učení se dostala do západního světa a vzbuzují velký zájem, a to nejen v chrámech zasvěcených zdraví, ale také na lékařských fakultách. Historie stará 4000 let a sahající zpátky až ke starověkým kulturám tak dál obohacuje životy lidí. Starověké poznatky o léčení nově objevené. To je Ajurvéda, nauka o dlouhém životě. V českém znění Ivona Jelenková, Vladimír Fischer, Štěpánka Drozdová, Kateřina Velebová a Michal Gujáš. Připravili Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Jana Žlábková, Mudrlenka Gluvňová, Jan Malý, Kamil Příhoda, Miloš Kostner, Barbora Petrů, Vladimír Tišnovský a Tomáš Jančařík. Česká televize 2009.